Janecka, tak jsem tady. Stejde Honza a jeho Žovka. Pozdrav, Žovko. Já nemůžu, já mám takový náhubek, že se přes něj nedá mluvit. No to si nemůžeš z toho nic dělat, Žovka. To dneska musí nosit každý. Přece nechceme chytit ten vírus. No, ale víš co? Teď jsme tady sami dva. Tak si ty roušky můžeme sundat. Ale nesmíš na mě plácat, jasný? A nesmíš na mě prskat, jasný? Jasný. Dobře. Tak, když jsme takhle doma se Žovkou, tak si můžem popovídat i bez roušek. Že jo, kamarádko? Jo, jo. Tak děti, taky máte doma roušky? Taky je nosíte, když jdete ven anebo do školky, pokud ještě máte školku otevřenou? Žovka ju nosí jenom když musí, když jdeme ven. Že, Žovko? No jasně, aby jsme neonemocněli, že jo? No, protože kdo z nás by chtěl být nemocný? Nikdo. Všichni chceme být zdraví, plní síly, energie. Jenomže venku číhá nebezpečí. A říkají mu virus. Virus. Kdyby ti sedl na plíce, tak bys mohla i umřít. Ale to já nechci, proto musíš nosit, když jdeš ven, roušku jako ostatní děti. Budeš poslouchat? Budu, to je jasný, já chci být zdravá. Jenomže já ti něco ještě jiného povím. A vám děti také. Jsou takové ty nemoci nachlazení a chřipky a zlomený prstík, anebo dokonce někdy noha. Ale je i jiná nemoc. Taková ta, co se vám zavrtá. No, u Žovky by to bylo pod kožíšek. Tam, kde má Žovka, co máš, Žovko, pod kožíškem? Břicho. No a co máš nad břichem? No plíce. No a co máš před plícema? No tam mi ťuká srdíčko, že děti, mám taky. No. No a mě taky. Ale jsou takové nemoci, které se nám zavrtají do podkožíšek do srdce a potom je s námi zlé. Víš to, Žovka? Nevím, co to je za nemoc? No, to je taková ta nemoc třeba, když odmlouváš. Já neodmlouvám. Co vykládáš? Jak to bylo dneska odpoledne, když jsem říkal, pojď se mnou utírat nádobí? Co jsi říkala? A nic to nechce. No vidíš to, a to je odmlouvání. A to jde ze srdíčka. A to mě potom líto. Protože když takhle odmlouváš, tak to tvoje srdíčko je tvrdší a tvrdší. A nebo, když někdy neříkáš pravdu. Stává se to někdy? Děti, stává se vám někdy, že neříkáte rodičům pravdu, nebo jinému kamarádu? Já jsem, Žovka, měl jednoho kamaráda. On byl trošku menší než já, ale větší než ty. No, teda musel být určitě větší než já. No, byl větší než ty. Tak se hned nečartí. Byl větší než ty a jmenoval se Ivoš. Jednou jsme si hráli a já měl autíčko. Dřevěné, modré. A mělo dvě poschodí okýnek. To už bylo před více než 50 lety. Co to je 50 let? No víš co, to se zeptej doma, to nebude teďka vysvětlovat. To bylo prostě dávno, to ty ještě nebyla na světě. A ten Ivoš mi ten autobus sebral. Nikdo jiný tam nebyl. Musel to být jenom on. Když jsem říkal, Ivoši, dej mi ten autobus. On říkal, já ho nemám, já jsem ti ho nevzal, kde bych si ho vzal, prosím tě, kam bych si ho strčil, já ho nemám. A já jsem viděl, že mi lže, ale ani je ošklivý. Proto ti, Žovka, říkám, nelži. Protože lání, to je taky ta nemoc toho srdíčka. A pak je to srdíčko tvrdé a tvrdé a pak už vůbec nevíš, že lže, když lže. Chceš to, Žovka? To já nechci. Já teda nechci být tvrdý srdíčko. Já teda lhát nebudu, taťko, jo. Dobře, Žovka, tak já ti věřím. A děcka, vy taky.
dávejte si roušku jako žovka, abyste měli zdravý plíce a krk. A dávejte si pozor na srdíčko, abyste tam neměli tu ošklivou a zlou nemoc, z které srdíčko tvrdne. Ahoj!